Takže tady bych chtěl představit další nože od ruské firmy Kizlyar Supreme. Dneska to nebudou nože klasický, ale dneska to budou nože vrhací. Takže mám tady tři nože na ukázku. Osetr, Stry a Vyatis. Takže, nebo Vyatis. Takže můžeme se nejdřív podívat na toho. Na ten nůž Osetr. Takže nůž je vyrobený z materiálu 420. Je to pořádný kus nože. Vlastně tloušťka tohoto vracího nože je 5,9 mm. Celková dílka je 23,8 cm a váha 240 gramů. Všechny tyhle ty nože vrhací jsou vlastně vyvinutý a určený pro sportovní házení nebo vrhání nožema, který má velikou tradici v Rusku, a proto si udělali takovýhle nebo nechali vyrobit podle návrhu sportovních vrhačů tyhle ty nože. Na noži je dutý výbrus, což nás ale nemusí zajímat, protože samozřejmě se jedná o vrhací nůž, takže nikde se neříznete. Je pravda, že ta povrchovka je to hrubě, nahrubo broušený, takže je to drsný, ale je jasný, že je to kvůli tomu, aby vám někde ten nůž při hodu nevyklouz z ruky a vlastně díky tomu hrubému broušení nebo leštění, já bych spíš řekl broušení, protože tady vidíte sami, že to je opravdu nahrubo, aby někde při tom hodu nevyklouz z ruky a neudělal nějakou neplechu. Samozřejmě nechybí označení. Je tady i logo vlastně toho vrhacího spolku. Nechybí zde průvlek, i když neumím si představit, na co bych ho použil na tomhletom vrhacím noži. Tenhle ten nůž je primárně určený na držení začepel a naházení při nebo prostě držení začepel. Takže tohle by byl Osetr. Pojďme se podívat na Stry. Spíš Stryš, bych řekl. Stryš, ne, azbuka. Tenhle ten nůž, to je takový prcek, samozřejmě tloušťka zůstává stejná, 5,9 mm. Materiál taky 420. Taky je nahrubo opracovaný, samozřejmě aby nevyklouz, ale je to proti ostatním takový prcek a vlastně hodí se pro menší ruce. A samozřejmě můžete s tím učit i házet děti, protože ten nůž se jim bude dobře držet. Zase logo. Výrobce Stryš. Zde teda je dvojitý ostří vybrání na prst, šel by použít i jako při nějaké obraně, nějakým bodání nebo útoku. Samozřejmě to nikomu nedoporučuju nějak útočit, ale primárně jsou určený na házení. Nikde jsem vlastně se nedočet, na kolik jsou zakalený, ale jsou to vrhací nože, takže prostě z toho nikdo dělat nůž určitě v garáži nebude. Nechybí zde průvlek na opasek. Co se týče rozměru, tak Stryš, mají napsaný Stryš, ale jestli je to Stryš, je 21,7 cm, tloušťka, jak jsem řekl, 5,9 mm, 420, hmotnost je 196 gramů. Takže pojďme se podívat na další. Koukám, že nám tady někdo dělá zvukovou kulisu s cirkulárkou. Dneska jsem bohužel nešel tak daleko od vesnice. Takže pojďme se podívat na další.
A to je Vjatič. Jo, Vjatič. Přečet jsem to dobře. Ještě si ze školy trošku azbuku pamatuju. Tohle je zase stejná dílka, stejný materiál 420, stejná tloušťka 5,9 mm. Tady je taky duťák, dutý výbrus. Samozřejmě zas nikde se neříznete. Nahrubo zbroušený, aby nevyklous při házení. Loga, průvlek a tenhle ten Vjatič je vlastně dlouhý 22,4 cm a hmotnost 202 gramy. Ten nejvíc připomíná klasický nějaký kuchyňák nebo něco podobného. Neházel jsem s nima, protože se přiznám, že házet neumím s nožema. Zkoušel jsem to s Glockem se 78, takovým starým vysloužilým pardálem, ale moc mě to nejde. Takže tohle by byl další, třetí nůž, který jsem chtěl ukázat. Samozřejmě firma Kizlier Supreme nevyrábí jenom tyhle ty tři nože, je jich víc. A v naší nabídce pak je ještě nůž s názvem Leader a Lepestok. Takže tohle to jsou vrhací nože od firmy Kizlier Supreme.